Pavli, chceš si vyzkoušet sdílení prezentace? Jo, budu moc ráda. A ještě se dívám, já bych měla bych někde vidět i sebe. Ano, když si zapneš kameru, a to se dělá, že máš v levém dolním rohu je mikrofon. A už tě vidíme. Čau. Oh, super, já jsem taky zapnu. Že vás vidím po půl hodině. Bylo napínavé teda pro mě. Děkuji, Míšo, moc. Perfektní. A prezentaci můžeš sdílet, nejdřív si otevři na počítači. Máš někde otevřenou? Jo, hned. Dám, ano. Můžu minimalizovat, jo? Jo, můžeš. A potom, když dáš, klikneš na zelené tlačítko uprostřed na dolní liště Share screen. A myslím, že je potřeba vybrat hned to první možnost jako celou plochu. Jo, já tady mám asi select window, tak to je ono. No, potom asi nepůjde vidět podle mě, když spustíš tu prezentaci v tom prezentačním módu, jakože ji nebudeme vidět přes celou obrazovku, takže je lepší nějak, jestli je tam desktop nebo něco takového. Já tady mám nebo co první možnost, jak se jmenuje? První je screen. Jo, tak ten. Tuhle, jo? Mhm. No. A ty ještě pořád nic nevidíme. A už. Už. A teď si otevřeš tu presku. Takhle? A teď jí dáš prezentovat buď F5, nebo jak jsi zvykla, nebo tady prezentace od začátku, super. No, super. Jo, super. Aha, a do šipkám ještě zkus doleva doprava, že ti jde se přesouvat. Jo, můžu klikat, že? Jo, perfektní. Mám tu zrušit zatím? Ano, prosím, jo. Vidíme všechno, všechno šlape dobře. Taky děkuju. A teďka to mám normálně zavřít. Pavli, dej stop sharing. Jo. Já jsem to říkala, se vyplím mikrofonem, takže díky. Takhle dobrý, jo? Jo, díky. Tak, dobrý den. Já vás chci oficiálně přivítat a ještě se zeptám, jestli už jsou vpuštěni všichni, co jsou s námi online. Tak poprosím kolegu Lukáše do režie, jestli by pustil ti, co tam klepají na dveře,
a chtějí dál, tak to my rozhodně vítáme. A jestli už to teda tak je, tak já vás tady vítám. Moje jméno je Miriam Vránová a dnes se můžete těšit na přehlídku prospěšných projektů. Normálně by to bylo, že bychom byli všichni tady v sále a i ti, kdo budou své projekty představovat, ale bohužel pandemie dělá to, co všichni víme, tak jsme tady takzvaně hybridně. To znamená, že tady vedle mě vidíte porotu, kterou vám za chvilku představím, a ostravské, havířovské, frýdecko-místecké, hlinecké a další lídrině, hybatelky, podnikavky jsou připraveny u svých strojů komputerových, aby vám představili to, co se jim daří a v čem by ještě potřebovali podporu. Takže teď mi dovolte vám říct, co vás dneska čeká. Tak tohle je program. Na začátku krátký úvod, jak už jsem zmiňovala, představí se vám porota a i výsledky akademie, co se nám povedlo společně. Pak se dozvíte, jak bude porota hodnotit, což vám řekne šéfka poroty. A pak už začne pásmo absolventských prezentací a do oběda zvládneme 4 a po obědě nikoli v 8. To mám pro vás dobrou zprávu, těch už bude jenom 5. No a pak bude slavnostní vyhlášení výsledků, ale takové poloslavnostní, protože to naživo bude ještě v Ostravě a to já vám potom řeknu. To je takový překvapení právě i pro naše absolventky. Takže proč to všechno vlastně děláme? Stojí zatím spousta dárců, aktivních lidí a chceme vlastně podpořit lidi, kteří chtějí měnit svět na lepší místo, tak aby to opravdu dělali. A pokud bychom je nepodpořili, tak by třeba seděli doma a měli ruce nebo hlavu v dlaních a řekli by si, že na to nemají, nebo že to není to, že to je málo, že to nestačí na změnu světa. Jenomže my, jak už máme, my, to v tomto případě znamená Spiralis, máme pár let zkušeností s tím, že stačí opět v uvozovkách tyhle lidi podržet a oni potom dělají neuvěřitelné věci a my se nestačíme divit. Takže na začátku jsme připravili nový formát akademie, opět jsme sezvali zkušené mentory, mentorky, partnery, aby s námi šli do toho, museli jsme jim to představit, jim se to ku podivu líbilo. No a taky se podařilo zajistit zdroje. Takže dneska jsme tu díky Active Citizen Fund, což jsou fond aktivních občanů. A to jsou norské zdroje a v Čechách je distribuje nadace OSF. Za což moc děkujeme, ale nejsou to jenom tito dárci. Jsou to ještě další, jako třeba velvyslanectví USA v Praze, nebo Sociorating, nebo i tady ten prostor Magenta Experience Center, nebo firma Adoco, Comap a spousty dalších, za což jsme opravdu vděční. No a samozřejmě chceme, aby to bylo udržitelné, takže právě těto správně praštění lidi s námi v tom jedou, za což jsme fakt vděční. A rozjeli jsme to. Tahle ta akademie, to už je 5. ročník, to znamená, že byla v Moravskoslezském kraji převážně. No a doufáme, že se nám podařilo spolu vytvořit prostředí pro změnu. Tak teď jsem byla moc rychlá. No a tohle je cíl Leadership Akademie, aby lidi, kteří pomáhají dobrým věcem růst, aby byli respektováni a oceňováni. Bohužel se to tak neděje ze 100% a my bychom chtěli pár těch procent přidat, protože nám to přijde velmi důležité, aby se naše společnost měnila a myslíme si, že ještě tady je trošku co zlepšovat. Tak, co se v akademii děje, je, že se tam sdílí zkušenosti, protože do ní přicházejí velmi
nenapadá mě lepší slovo, než nabušení lidé energií a schopnostmi, kteří už třeba nevědí, jak dál, protože ta cesta, kterou šli, je nějakým způsobem vyčerpala. Takže tady se mohou vzájemně podpořit a nahlídnout na své procesy, na to, jak sami ty věci dělají, a třeba se učit i od sebe navzájem. Nebo od mentorů, nebo od lektorů, nebo prostě i z toho prostředí, ve kterém se ty aktivity odehrávají, jako třeba dnes v Magentě, protože pro nás je to úplně poprvé hybridní vysílání z takového studia. Takže my se dneska hodně učíme. Tak, no a samozřejmě oslovování nových partnerů a síťování, to je velmi důležité. Na to tady ostatně máme v porotě dnes odborníky taky. Tak. A naším nejvyšším cílem je, aby společnost vnímala právě přínos těch lidí, kteří dělají něco nad rámec, kteří zlepšují společnost a dost často jsou angažovaní nebo zapojení do činnosti neziskových organizací. A tak si přejeme, aby... Já si pak budu moc povídat, jenom já potřebuji teď to chviličku poslouchat. Lucie Poubovou poprosím, vítám jí a poprosím, aby se vypla mikrofon. Tak a zdravím jí. Jedna z přednášících za chvilku. No, takže vrátím se k těm neziskovkám, je jich v Čechách hodně moc. Když se o tom chcete něco dozvědět nebo o lidech z nich, doporučuji navštívit stránky Posilujeme Česko a třeba se přidat k výzvě na Respekt neziskovek. Tak, proč to dělá zrovna Spiralis, kde má Glade na to, že je dostatečně dobrý na to, aby mohl další lidi v něčem posunovat, tak jedna z těch věcí je, že celkem nedávno jsme získali od firmy Socioriting vlastně certifikaci na rok v tom, že jsme organizace se silným sociálním potenciálem. Toho si velmi ceníme a budeme se to snažit naplňovat i dál. Máme za sebou už několik desítek tisíc absolventů, nebo spíš desítku a plus takhle, a pár akcí a 32 let. No doufám, že 32 let budeme slavit v této sestavě. Tak, přání je vysláno. No a teď už ke konkrétní Leadership Academy. Tady na fotce vidíte, jak jsme v říjnu začínali v Ostravě, v ostravském Impact Hubu, který byl jedním taky z partnerů, za což moc děkujeme. A nadšení jsme měli poměrně velké a já doufám, že vlastně jsme se všichni dostali do finále, takže to je jako hluboký respekt všem, co jako na sobě zapracovali a odolali pokušení to někde na cestě vzdát a musím trochu prozradit, že těch pokušení pár bylo. Tak toho si moc ceníme. Tak konkrétně to bylo 5 měsíců rozvoje a podpory, 12 setkání na blízko i na dálku, to je český překlad online a offline, kdybyste to už zapomněli, skoro to nepoužíváme. Jeden natáčecí den, spousty průvodců, mentorů a teď tu je 9 absolventek, kapitánek a možná s nimi i nejste to jenom vy sami, ale i vaši kolegové. No a těšíme se na to, jak nám představíte vaše prospěšné akce. Už se za chvilku blížíme do finále. Tohle je jedna taková momentka, rozmazaná, jak vidíte, protože to chvílema bylo rozmazaný a hodně veselý. A věříme, my to víme, že tahle ta skupina bude dál pokračovat, protože spolu komunikuje nadále, například ve facebookové skupině. Takže certifikát. Mám to takové rozmazané, protože jsem to jenom print screenovala, protože mi to grafička poslala v PDF-ku a vy, co komunikujete z grafiky, tak víte, jak je to taková komunikační doktorát, bych to nazvala. A čímž to teda zdravím Markétu Kudláčovou, které si velmi vážíme, a chtěla bych vám teda tady proto říct, že tohle jsou ty základní oblasti, ve kterých jsme posunovali ty odvážlivkyně, které se nechali posunout. A byly to kompetence k leadershipu, vedení týmu a komunity,
práce s dobrovolníky, jedna z velmi důležitých věcí v vedení neziskové organizace. A potom taky vyprávění příběhů o tom, co umím, co vím a jak můžu pomoct. A samozřejmě vyjednávání. Tak právě teď přichází premiéra toho, že chceme udělovat titul LDR. Máme certifikát, že jsme firma se sociálním potenciálem, že jo? Takže si myslíme, že na to máme opravdu mandát. Výklady jsou různé a myslím si, že to je zase nějaký tahák komunikační a samozřejmě je to legrace a zábava, která byla součástí leadershipu taky. A není to jenom tím, že jste absolvovali, ale že obhájíte závěrečnou. Je to krása, píše Lída. Skvělý. Je to tak. Lída totiž dneska nemůže se moc exponovat, protože je zasažena tou nemocí, jejíž jméno se nesmí vyslovit. A tak je tady s námi jenom online. A tak jako trošku v ústraní, ale nicméně komunikuje, tak jsme ji nakopli. Díky, Lídin zdravotní stav se jistě zlepšuje tímto. Vidíte, stačí udělit titul nebo jenom nějakou takovou věc vymyslet a mluvit o tom. Přesně tak. Takže Lído, díky moc, že jsi tady s námi. Vy to možná neslyšíte, ale porota se velmi směje, usmívá se a dobrá nálada tady panuje, i když tu nejsme společně. Tak, co ale samozřejmě s tím ještě je, že když se vám to podaří tyhle všechny věci dotáhnout, to znamená i uskutečnit plánovanou akci, nejenom o ní krásně mluvit, tak získáte finanční příspěvek a o tom, jak vysoký bude, rozhoduje porota. Tak. A tady je to překvapení pro vás, že se setkáme v Ostravě, v American Corner, což je v městské knihovně, takový prostor americké ambasády v Ostravě, který nám taky poskytla, kde jsme se také sešli. Tak znamená, zapište si do diářů 22. března a tam dostanete ty certifikáty fyzicky. Takže, protože přijedeme za vámi. No a kdo je součástí 5. ročníku za organizace, to se za chvilku dozvíte, tady jsou jenom prostě, kdo se účastnil, ne všichni to dotáhli, ale kdo se účastnil právě všech těch aktivit, za což děkujeme. No a tohle je jen taková pozvánka, aby to vlastně všechny naše absolventy a podporovatele zveme do klubu Spiralis, facebooková skupina, kde můžete najít pomoc nebo ji nabídnout. Prostě je tam jenom uzavřená skupina lidí, které opravdu známe. Je tam teď asi 400 nebo tak nějak lidí, kteří prošli našimi projekty. Tak. No a co se povedlo od roku 2017, protože jste si asi všimli, že to je 5. ročník, to znamená, že dohromady má akademie 90 absolventů i absolventek z neziskovek České republiky a neformálních komunit. A mají okolo sebe poměrně velké podhoubí spolupracovníků, klientů a potřebných lidí, a což má přímý vliv na 9 000 lidí, což je takové malé městečko a ta širší komunita, všichni jejich třeba klienti nebo ti, co chodí na vzdělávací akce, tak to už je takové krajské město větší, 180 tisíc, jsme k tomu došli k takovému číslu, ale pořád nám to přijde málo, že v České republice žije 10 milionů lidí plus a my bychom to chtěli ještě trošku zvednout. Jo. Co se s tím dá dělat? Tak jednak o tom všude mluvit, že jo, skákat do stropu. A tady, když budete pozorně koukat, tak tam je i jedna z dnešních porotkyň, skáče velmi divoce pořád, že? A potom ještě můžete se stát podporovatelem, protože to je hrozně jednoduchý. Jak já vždycky říkám, peníze dát, to je to nejsnažší, ale něco udělat, to už je fakt dřina. Takže tam vás taky vítáme, najdete to na darujme.cz, Spiralis, počtěte si, kdo nás všechno podporuje.
A co ještě, do čeho se můžete zapojit? Plánujeme 6. ročník v regionech a hledáme partnery, kteří to s námi potáhnou dál. Pak samozřejmě všichni absolventi Leadership Academy jsou členy Spektra rozvoje žen. Platí se pouze jako roční poplatek. A pokud máte ve svém okolí lidi, kteří pečují, nebo mají děti s postižením, nebo rodiče, tak máme Akademii Pečovat a žít a to si můžete najít na našich stránkách. Tak to už jsem říkala, ale to je dobré zopakovat. No a kdybyste to nevěděli, tak společně s váma se snažíme, aby ten svět byl trošku odpovědnější a opět za což vám moc a moc děkujeme. Tady už jsou jenom finální kontakty. A teď bych vám chtěla pustit, nebo respektive Lukáš v režii, video, které vzniklo v Ostravě s naším spolupracovníkem Standou Adámkem, režisérem kameramanem. A schválně se vás potom zeptám, jak si myslíte, že se jmenuje to video. Trvá to asi 30 sekund. Jo? Tak poprosím režii. Přicházím ze školičky u lesa, kde se s partou bezvadných lidí snažíme vychovat sebevědomé děti, které mají úctu nejen sami k sobě, ale taky k přírodě. Mým osobním cílem je spojování lidí. Tento cíl se mi daří naplňovat v příspěvkové organizaci Kultura Jih, který buduje veřejný prostor v nejvýdatnějším obvodu Ostravy na jihu. Klub Sobíšek tvoří sousedskou komunitu. Propojujeme nově přistěhovalé se starousedlíky, organizujeme akce, vracíme. Přicházím ze školičky u lesa, kde se s partou bezvadných lidí snažíme vychovat sebevědomé děti, které mají úctu nejen sami k sobě, ale taky k přírodě. Mým osobním cílem je spojování lidí. Tento cíl se mi daří naplňovat v příspěvkové organizaci Kultura Jih, který buduje veřejný prostor v nejvýdatnějším obvodu Ostravy na jihu. Klub Sobíšek tvoří sousedskou komunitu. Propojujeme nově přistěhovalé se starousedlíky, organizujeme akce, vracíme se k tradicím, nabízíme volnočasové aktivity pro děti. Hledáte životní naplnění nebo to, co by vás bavilo? Naše dobrovolnické centrum Adra v Havířově vám to pomůže najít. Školíme nové dobrovolníky a zájemce o dobrovolnictví a jako dobrovolníci můžete docházet do domova pro seniory, ale také pracovat se seniory v domácnostech nebo v nemocnicích. Pomáhám lidem, aby si byli schopni pomoct sami. Zabýváme se tématy, jako jsou mezilidské vztahy, násilí, trestná činnost, potíže s bydlením, ale třeba i v práci. Nabízíme bezpečí těm nejmenším z nás. Staráme se o jejich potřeby. V našem azylovém domě pro těhotné maminky v tísni nabízíme bezpečí, ubytování a zázemí těmto ženám v tísni. A společně posilujeme Česko. S odvahou! Tak, jak si myslíte, že se jmenovalo to video? Posilujeme Česko. A Martina má významný bod. Je to tak a právě jste zažili jeho premiéru. No a jak jsem vám slíbila, tak teď je čas představit porotu. Já bych to vzala takhle zleva, protože tu možná budete znát nejvíc. Chceš vidět? Nechceš vidět. Chceš vidět, jo. Tak my se tady vidíme v takových malých okýncích. Tak to je Míša Valášková, kterou jistě dobře znáte a přijela až z Ústí nad Labem. Viď, Míšo? Míšo, řekni nám, co budeš hodnotit a proč to budeš hodnotit a co už máš za sebou, Míšo? Horší otázku na začátek jsem nemohla samozřejmě dostat. Moc vás všechny zdravím a moc mi je líto, že vás nemůžu oslnit naživo. Leadership Academy není jenom vzdělávací program, ale za těch pár let
kde jsem se mohla zapojit, ať už z pozice účastnice, tak z pozice koordinátorky, jsem zjistila, že to je propojovačka podobně naladěných, ohrožených druhů, jako jsem já. Díky tomu, že to mám za sebou, tak vím, co trápilo vás, s čím jste přicházeli, ať už to byla nějaká nevěřícnost v sama sebe nebo podezírání, že na to nemáte. A dneska jste důkazem toho, že na to máte a že jsme se mohli tady potkat právě během toho finále. Sledovala jsem vaše kroky a moc se těším, až budete prezentovat svoje akce, na kterých jsme spolupracovali. No a zároveň bych vám chtěla popřát do dalších dnů hodně energie, abyste v tom pokračovali. Takže se moc těším a držte se a posilujte Česko společně s námi. Díky. Takže ústecká hybatelka předává mikrofon mělnické nebo hostínské hybatelce a možná i brněnské Magda Hrudková. Tak dobrý den, dobré dopoledne všem. Já vás moc zdravím, jsem strašně ráda, že nemám otázku, jak budu hodnotit a co. Protože to jsem se úplně vylekala, ale ne, je to o tom, že nemám pocit, že mi to přísluší. Ty projekty, jak jsem si pročítala, já se teda nemám tu genezi toho vašeho vývoje, protože já jsem se s váma seznámila skrze jednu excelovskou tabulku před 2 dny. Ale o to víc se vlastně těším na to, co od vás uslyším a jakým způsobem pojímáte vlastně to svoje nadšení a směrujete ho tam, kde je potřeba. Já jsem to svoje nadšení nasměrovala ve svých 24 letech, když jsem založila organizaci Debra Česká republika, která pomáhá lidem s nemocí motýlích křídel. Fungujeme 18 let, snažíme se to dělat tak nejlíp, jak můžeme, jsme velmi intuitivní, i v čem o tom něco ví. Řídíme se strašně moc emocema a kdyby řídil někdo nás, bylo by to jako moc fajn, ale snažíme se to dělat, jakoby, co nejlíp to jde. A já ještě teda působím jako zastupitelka na jedné malé vesničce u Mělníka a na Mělníku jsme s manželem otevřeli coworkingové centrum. Takže až jsem máma 2 dětí, takže se trochu nenudím a o to víc vám jako hrozně fandím a vím, že když se chce, tak to jde, takže držím palce a moc se těším na vaši dnešní prezentace. Ano, ano, Ivča už to chytá. Kdybyste to nevěděli, tak Ivča a Míša jsou absolventky předešlých ročníků. To znamená, že na tom místě, kde teď sedí Ivča, se velmi může dobře stát, že tam budete sedět vy za rok. A takhle my to děláme. Prostě recyklujeme a děláme všechno pro udržitelnou planetu. Přesně tak, to je udržitelnost v praxi. Já moc děkuju, taky dvojnásobná matka. Měla jsem takovou tu scénku, nikdy nepůjdu do školky a říkám, půjdeš, jdu na finále Leadership Academy. A to je pravda. Vás vidím. Řešili jsme to předem. Tak, a teda musím pak utýsat, dám se vás do úška, ale všechno obuduju a budu tady s váma a máte moji plnou pozornost. A já jsem skákala na té fotce, teď se mi dělali srandu. Já jsem teda už mám svoji barvu vlasů a nejsem blond a mám je trošku delší, ale pořád to jsem já, pořád skáču, někam běhám. A pro mě Leadership Academy, když se na to dívám zpětně, byla obrovským životním zlomem. Já jsem tehdy seděla trošku nešťastně na pozici ředitelky neziskové organizace a věci, co se mi dařily, bylo tradičně propojovat lidi a neřídit finanční budžety. A díky Leadership Academy jsem si uvědomila, že nejsem na svém správném místě a chci s vámi sdílet, že teď mám dojem, že jsem na svém správném místě, byť to není jedno místo, jich víc. A když člověk tak dosedne na to svý správné místo, tak mně se teď děje, že mi furt někdo jako nahrává vzkazy, že ty máš hrozně zajímavou energii, mě to s tebou baví, tak já vám moc přeju, abyste i díky tomuhle impulzu to svý místo našli. A jinak, abyste věděli, co já umím a proč tady běží vtipy, tak já jsem pak z té ředitelky odešla do pražského Impact Hubu. A tím mě potěšila tady fotka Filipa Goslera, to je bývalý kolega, jeden z takových těch oblíbených, protože měl work-life balance, to tomu prostředí občas chybí, ale věřím, že vy ho máte. A tam jsem se starala o síť mentorů a expertů a prošlo mi rukama za ty 4 roky a 3 měsíce, což jsem si přečetla minulý týden na LinkedInu, tak vím, jak dlouho jsem tam byla. A strašně moc projektů, kolem třeba 400, kde jsem se jako dívala na to, jak ta jejich cesta běží, dávala jsem ty nejlepší mentory, experty,
A díky tomu mám dost jako jedinečný vhled jako na to, co může fungovat, co nemůže fungovat, kde jsou ty úzká hrdla. A díky tomu mám v životě spoustu lidí, kteří jsou mnohem chytřejší než já, takže já je pak občas vždycky kam vytáhnu, aby se něco stalo a umožnilo. A teď shodou okolností sedím na pozici CSR a NEP jako společenské odpovědnosti firem v České spořitelně. Česká spořitelna, včetně dceřinek, má 10 000 zaměstnanců, nás je tam 1,5 na CSR, ale stejně je ten dopad vidět. Tak to mě moc těší a budu se na vás tak dívat tímhle pohledem, co a jak. A spíš jako vás chci pozbudit. Rozumě tady nikdo nás není, aby vás sundal. A teď dám slovo tady Jolaně, díky které se to všechno děje. Dej slovo Jolaně, ta vás to tady sundá, protože to je šéfka poroty, tak teď pozor. Jako, jo? Tak já jsem v roli předsedkyně poroty, děkuji. Všechny vás moc zdravím, jste odvážné, statečné, úžasné, já jsem se na vás moc těšila. Jste prostě titul lídřice, jo? Je to LDR. Mhm. Tak já si myslím, že tohle je opravdu naše životní poslání, aby bylo více žen a co nejvíce žen, které prospívají svými aktivitami celé společnosti a vy jste skvělí, že jste do toho šli. Takže budu moc držet palce. Zároveň teda bych chtěla říct, že jsem zakladatelka té rodiny Spiralis a společně s Miriam autorkou této myšlenky Leadership Academy, která se nám stále rozvíjí do větších a větších rozměrů, dokonce takovýto rozměr, že už bychom měli hybridní prezentace, máme tentokrát poprvé, uvidíme, jestli s umělou inteligencí budeme pracovat příští rok, že tady bude robot moderovat, nebo uvidíme, co všechno může být. Každopádně chci říct to nejdůležitější, že jste skvělí, že vám moc držím palce a že jsem hrozně ráda, že jste. Tak to byla drsná šéfka. Dobrý den, mé jméno je Pavel Melek, jsem ředitelem firmy Adoco. Ze Spiralis spolupracujeme už několik let, mentoruji vyjednávání a jsem hrozně rád, že se můžu účastnit takových skvělých akcí, jako je ta dnešní. Díval jsem se včera předevčírem na vaše prezentace, byl jsem nadšen, nebo na ty podklady k těm prezentacím, byl jsem z toho fakt nadšen, co všechno zvládáte, co máte v plánu a moc se těším na vaše prezentace, jak to dneska bude probíhat. Držím vám palce, ať se stále tak úspěšní a díky, že posouváte Česko. Určitě. Já jsem si vzpomněla, že mi dala za úkol, ať vám řeknu, že Česká spořitelna má program silnější hybatele, kam se můžete hlásit do 6. března, kde byste měli dojem, že těch životních zlomů a krizí a toho, že něco nechcete dokončit, máte málo. Tak je to ten program, který chce podpořit hybatele v tom, aby tam vnesli i ten podnikatelský plán a tady ten tok, bez kterého to nepřežije. Tak kdyby vás to lákalo, tak mrkněte na www.silnějšíhybatele.cz a i kdyby vás to nelákalo, tak se tam mrkněte, protože my jsme minulý týden dělali jakou sérii pěti živých vysílání, kde byla i Miriam. Je to tak. Je tam záložka záznamy a jsou tam díly o věcech, o kterých se moc nemluví, jednak proč ty hybatele potřebujeme. Tam byl třeba Jirka Bárta, který určitě se Spiralis taky spolupracuje. Pak tam máme díl o tom, jak nám pomáhá, když se takhle propojíme, protože jsme si říkali, že vy jste taky taková rodina, která už se jako mezi sebou popohání, tak tam jsme o tom mluvili. Je tam díl o mentorování, o koučování, v čem se liší, i od terapie, v čem se liší, byli jsme důslední. A poslední díl, kde jsme byli s Miriam, právě o síle spojování, tak to jsou třeba videa, která pro vás můžou být hodnotná. Jo, www.silnějšíhybatele.cz, všechno dohromady bez háčku čárek. A já tam budu garantka nějakého hybatelu. Budu přesně posuzovat, tak, jestli se hýbete dost dopředu, nebo do boku, nebo dozadu. Ano, my jsme si pozvali Miriam, protože jak tady ukazovala ty čísla, tak viděla tolik hybatelů na to, aby jim dokázala říct, kam se hýbat a kam se nehýbat, že tam bude garantka. Je to tak. Tak, já bych ještě propíchla na Pavla, protože se představil tak jako ředitel firmy, tak ještě řeknu, že to je scout tělem i duší, srdcem a to je možná to, proč je tady dnes s námi a už tak dlouho s námi je. Tak, to je na úvod vše a ještě poprosím paní šéfku poroty, jestli by nám řekla, jak se bude hodnotit a jak to bude probíhat, čeho se mají třeba, jak se budou rozdělovat peníze nebo jak se mají snažit účastnit se a co se stane, když se budou snažit hodně, když míň a když trošku ještě míň. Já si myslím, že už je vidět, že se všichni snažíte dost, zvládli jste se všichni připojit, vyzkoušet si prezentace a my budeme hodnotit to, jakým způsobem ten záměr je jasný, nebo ta vaše akce, proč ji děláte, jak, co vlastně pro
Asi nám vypadl mikrofon, neslyšíme Joli. Jo, takhle je. Jo, jo, bezvadný. Tak děkuju za tu poznámku. Teď jste neslyšeli vůbec nic od začátku, nebo něco, jo? Dobře. Takže budeme hodnotit to, jakým způsobem ta vaše akce je pro nás rozumitelná. To znamená, víme, proč to děláte, pro koho, jak budete postupovat, jak je ta akce udržitelná, zdali dále budete ještě pokračovat v těchto aktivitách, jestli rozumíme tomu, na co potřebujete ty peníze, jestli jsou tomu úměrné, nebo jestli je to relevantní. A samozřejmě i to, co tady bylo vlastně předmětem celého leadershipu, jestli ta prezentace je srozumitelná, jestli je strukturovaná, jestli se daří zaujmout diváka. Takže toto všechno budeme hodnotit a vlastně to, co ještě bych chtěla k tomu dodat, že to, na co se také díváme, jestli třeba, když realizujete tu konkrétní akci, jestli na to nejste sami, jestli se vám podaří zaujmout i další lidi pro to, aby s vámi společně se do toho pustili, protože je dobré nebýt na tyto věci sami a všimla jsem si v těch popisech, že už jste hodně na tom zapracovali. Takže jenom z toho, co už jste nám poslali, vidím, že jste se vším tímto připraveni a vůbec ničeho se neobávejte. Vaše projekty jsou skutečně skvělé. Děkuju. Já jenom doplním, že kdybyste se na to náhodou cítili být sami, tak v rámci mentorských nebo konzultantských zdrojů jsem zrovna včera jednu z vás propojovala s naší kolegyní Sašou Narvou, která vás, Ivča tady šeptá, že je skvělá, my si to taky myslíme, protože má zkušenosti jak z korporace, tak s podporováním lidí v neziskovém sektoru, to znamená různé druhy vyhoření, bych to nazvala, a osobních bloků a umí s tím pracovat, jo? Takže to je další možnost, jak si udržet tu svoji energii. No a teď už bych přistoupila k tomu, na co se těšíte. Máte nastavené kamery určitě a na kolegyně, jak nám řeknete, co teda je ta vaše věc. A kdyby, to znamená ještě časově, máte těch pět minut a potom se bude porota doptávat a vy reagujte. A kdybyste to náhodou neřekli, tak vždycky řekněte, co byste potřebovali pro to, aby se ta vaše činnost rozvíjela dál. To můžete třeba až v těch následných pěti minutách, nemusí to být v té vaší prezentaci. Protože to tady bude zaznamenáno a ono se to, jak já s oblibou říkám, může vyplnit. To znamená, je tady Irena Hrachovinová? Irena dělá, že není, říká tady Míša. Tak Irena. Ne, já jsem. Já mám Irena začít. Je... Irena Hrachovinová, ano, poprosím tě, aby si začala. No tak teď jsem ve stresu. Ano, moment, takže... A tak to má být, ve stresu máte být. Takže jdu na to. A zdravíme teda do Ostravy Michalkovic. Říkám to dobře. Ano, říkáte to správně. Já pevně doufám, že mám tady tu prezentaci, kterou jsem teďka ještě trošku upravovala. A aby tam bylo, co potřebuješ, víš, že jo? No, to není ono právě. Teď nevím, která to je. Ježišmarja. Ale už to vypadá nadějně. A vidíme prezentaci s tím bočním pruhem. To je dobrý. Bože. Krok číslo jedna se zvládnu. A máme tady i trošku modlitby, jsme zaslechli, že... Takže abych to měla celé takhle, je to dobře, vidíte to, nebo to nevíte? Ještě zkus udělat ten proces, co jsme tady předtím zkoušeli. Jo, takže znova se... Digitální kancelář byla jedna přednáška v rámci Leadership Akademie s Markétou Ubíkovou. Já kdybych věděla, že půjdu první, tak mě tu manžel počká a pomůže mi, abych zapojila více lidí. A to je ten tým, jako. Když vypadne tým, tak prostě to se dějou věci. Už je to jednou teda... Ale pěkně ladíš s prezentací, máš zelený šaty i zelenou prezentaci. Já jsem chtěla zaujmout aspoň šatem, ano.
Povedlo se, říká porota. Tak ale jestli se to nepovede, tak prezentuj takhle a posunuj ty slajdy. My to vidíme velmi dobře, jo? Dobře, tak já ještě si vás tam pryč tady vidím. Dokonalost není zajímavá. Já vidím jenom vás, ale to nevadí. Vy mě teda vidíte, jo? Dobře. My tě vidíme a my vidíme hlavně prezentaci. Jo. Tak jako já moc teda zdravím největší. Z Ostravy a upřímně jsem tak se těšila, až to všechno odprezentuju, že jsem zapomněla úplně tam vložit nějakou část i o sobě, takže si můžu představit i sama sebe. Takže jmenuji se Irena Hrachovinová, jsem z Ostravy a před 5 lety přišel takový sen. Měli jsme takový hlavní dvojitý důvod otevřít si školičku, nebo první jsme vlastně ani nevěděli, že budeme otvírat školičku, ale když se narodili dvojčata, začal nám být velmi malý byt, takže muž potřeboval dům a já jsem pomalu začala řešit, kde bychom upíchli tato dvě krásné stvoření, které by měly takovou jinou školku, než jsem zažila já. Přála jsem si, aby byla v lese, aby byly děti v kontaktu s přírodou, aby měli individuální přístup a proto jediný dům, který se jakoby nabízel a vyhovoval by velikosti nám všem i vlastně tím prostředím, do kterého jsme se vlastně zamilovali, když jsme ho uviděli, byla tato krásná rajská vila, která je vlastně na konci Ostravy Michalkovic a ať se to nezdá, je to jenom 10 minut do centra. Začaly tedy velké přípravy, pracovali jsme usilovně, aby jsme v roce 2016 otevřeli naši první třídu, kde první bylo jenom 8 dětí a vlastně za maličkou chvíli se to tak rychle rozjelo, že jsme během 2 let přistavovali ještě jednu třídu a zvelebovali jsme ještě suterén vlastně vily. A den otevřených dveří jsme měli vlastně symbolicky na Den země. Co máme ve školce nejdůležitější, co se vlastně tam děje, jsou ti lidé, s kterými se potkáváme, co vlastně to, co jsem si vysnila já, co chci pro své děti, chcou vlastně i ti jiný rodiče pro své děti. A schází se nám tam lidé, kteří vlastně sdílí stejné hodnoty jako my. Takže je to vlastně neskutečná jízda už 10 let, 6 let, už zase taky předbíhám, už je to 6 let. A když vlastně jsme úspěšně nastartovali a dařilo se nám, tak jsme si říkali, že bychom rádi podporovali i někoho dalšího. A přemýšlela jsem teda, kterou organizaci a jako první mě napadl mobilní hospic Ondrášek, takže každý rok se spojíme a pořádáme nějakou činnost, abychom vlastně vybrali peníze. A každý rok tu částku zvyšujeme, takže letos plánujeme částku 40 tisíc. A letošní projekt, který díky vlastně Spiralis bude velmi velký na mé poměry, bude karneval s tombolou. A díky Spiralis jsem vlastně přišla na nápad, že nemusím vlastně kupovat ceny, ale můžu si vyzkoušet fundraising, který mě velmi oslovil. A začala jsem u známých a postupně jsem oslovovala i cizí organizace a firmy. A setkala jsem se s velkým zájmem, že mě to překvapilo, že jsem byla téměř neodmítnuta. Takže to mě velmi naplnilo a ráda bych se dál věnovala taky fundraisingu a pomáhala někde. Dokonce jsem si vlastně spojila i s mobilním hospicem Ondrášek a paní Dundierová mě bude teďka dělat mentora. Příští týden se máme sejít, takže se moc těším. No a zde fotka, kterou jste už viděli. Ještě jednou moc děkuju a jsem moc ráda, že jsem byla součástí a že jsem mohla měnit svět s odvahou s vámi. Doufám, že jste mě slyšeli. Ano, Ireno, ani nedutáme, tady i tleskáme tomu tvýmu dopadu.
řekla úplně něco jiného, než jsem chtěla říct, nebo úplně jinak jsem to chtěla říct, ale to nevadí. To necháme to na porotě, hodnocení, Ireno, necháme na porotě, protože oni, vidíte, tady už kolegyně píšou, bylo to super, píše Maruška, tak já to nechám na porotě a i včas si vzala slovo, tak je to tvoje. Jenom chci ještě ocenit 3.50 nebo 3.40, jo, takže limit nádherný. Bez zvonečku, jo, kdyby někdo přetáhl, tak já budu zvonit, jo, tady mám. Já jsem si chtěla ještě popovídat chvilku, ano. Jo, přesně na to teď je prostor, takže Ivčo. Já moc děkuju, mě tady úplně stouply slzy do očí, mě přijde úplně jako báječný, co děláte, jako hluboký obdiv. Ona většina lidí si koupí domeček a nikdy tam nikoho nepustí. Jo. Vy jste si koupili fakt 3generační dům a otevřeli jste ho světu. A ještě pomáháte Ondrášku, což mě se teda jako velmi dotýká, přijde mi to krásný. A jako moc děkuju za to, jak se angažujete a co děláte. A bylo to pro mě krásný, srozumitelný. A jsem dojatá, takže nebudu mít dotaz, ale chtěla jsem vám to říct. Děkuji, já tam mám ještě možná vlastně, jestli ještě můžu, že to má jakoby více příběhu, že když jsme ten dům kupovali, tak paní se ptala, co vlastně budeme dělat v tak velkém domě, takže když jsme jí řekli, že plánujeme školku, tak nám asi půl rok ještě počkala, než se nám podařilo prodat byt a vlastně sehnat peníze, aby jsme to měli opravdu my, protože říkala, že ten dům patří dětem. Takže to, podívat jsme se tam byli na Valentína a klíče nám předala na mé narozeniny na Den dětí, takže to bylo všechno takové příběhy. No. Irča je rozená vypravěčka. No, určitě, Magda má dotaz nebo komentář? Obojí. Jenom rychlej komentář. Znám člověka, který si udělal taky takhle školku v rodinném domě, když to přestalo nést, tak šel od toho. Takže Irčo, veliká jako poklona a veliký respekt, že tady nejde evidentně o peníze a to je fakt skvělý. Ale já se teda vrátím, protože, jak jsem říkala, nevím genezi těch vašich projektů. Počítám, že jde o udělání toho karnevalu s tou tombolou a mě by zajímalo, jakým způsobem chcete těch 40 tisíc získat z té akce. Jestli, 40, já jsem to jakoby nepobrala úplně, tak jaký jakoby bude princip? Jo? Chápu tombolu, všechno maškarnímu taky rozumím, ale jak to máte pojatý? Děkuju. Mám to pojaté tak, že vlastně na něco bych jako i ty peníze upotřebila a čím víc vlastně... nebo vlastně taky jsem chtěla i část, co bych vlastně o tu část, co bych mohla dostat, tak bych mohla zase více ještě přidat jakoby k tomu Ondrášku, že vlastně ten celý zisk je pro Ondráška. Ne, ptejte se, Magdo, vy jste zvenku právě, to je zajímavý, já do toho nebudu vstupovat. Irče, já se omlouvám, ale já, jakoby, mě by asi zajímalo, jak to bude probíhat, jako co se bude u vás 17. března dít, takhle to úplně jakoby řeknu. Jo, takže takhle, 17. března bude vlastně karneval, jsou tam pozvané tady herečky, které vlastně se věnují, dělají různá představení pro děti divadelní a zároveň vlastně dělají karnevaly. A jsou pozvaní nejen vlastně nynější rodiče, ale vzala jsem to, protože vlastně jsme měli 5 let v září, ale tím, že byl covid, tak jsme to nějak nemohli úplně oslavit, stejně tak jako ta původní akce, co jsme plánovali 8. března, kdy byly největší počty nakažených, takže jsme to museli posunout ještě na 17. března, ale vlastně spojují to i se všema, co vlastně už chodí do školy, že to bude vlastně i takové potkávání, kde bychom se každý rok takhle chtěli na karnevalu sejít, že to bude každoročně probíhat. Pronajali jsme si kulturní dům v Michalkovicích. A ještě teda byl, já to, kde tam se bude, jakým způsobem se budou získávat ty peníze, já to teda tlumočím, je to tak, to byla ta otázka. Jakým způsobem se budou získávat peníze na podporu toho Ondráška. No, že vlastně budeme prodávat ty lístky do tomboly, plus budeme mít dobrovolné vstupné tímto způsobem. Jo. Takže Magda je spokojená? Perfektní, tak jo. Tak, ještě Jolana. Já budu mít krátkou otázku, nicméně teda, Ireno, bylo to krásný příběh, opravdu umíš říct tak, že zaujme, že dojme, takže já jsem celý tvůj životní záměr z toho pochopila. To, co jsem ale nepochopila, protože jsem ta, co sedí na pokladně Spiralis, tak kolik peněz vlastně by si představovala, že bys od nás mohla získat a na co konkrétně?
No, konkrétně bych chtěla, já jsem původně myslela, že bychom to celé mohli jakože přesunout na Ondráška, ale prý to takhle nejde, takže jsem se domlouvala s Míšou, že bychom to mohli dát čas na občerstvení, na zaplacení vlastně toho těch divadelnic a plus ještě nějaké organizační věci, co by tam bylo třeba. A částka, jenom ji zopakuj, jakou částku? Nevím, 3000. Jo, myslím, že v tabulce máš 5000. Tak 5000. Jirče. To je, když se píše jenom do tabulky, tak se člověk jako neženíruje, ale když tak sedíte, tak si řeknu míň. Jirče, opravdu nikdo nemůže podezřívat z toho, že by šlo o peníze. Ne, určitě ne. Takže se nás rozesmála, tak poslední dotaz ještě nebo komentář. Díky za prezentaci, byl ten projekt celkově úplně skvělý. Já mám jenom pár dotazů. Tam zaznělo, že jste vlastně vybrali 30 tisíc. Chápu to, že vlastně to bylo loni, že jste z toho vybrali 30 tisíc. Bylo to poprvé, nebo už jste nějakou takovou částku vybrali předtím? Úplně poprvé to bylo, jsme měli pucle, někdo na bazaru prodával asi 200 kusů různých puclí, takže to jsem za 3000, myslím, koupila a prodávali jsme pucle a vloni to byly vlastně ty kamínky, kdy nám paní namalovala krásné kamínky, aby ještě kliknu, různé pohádkové a ty jsme vlastně dražili. A kolik tak předpokládáte, že by tam mohlo být lidí celkově na ty akci řádově? Typu tak 100, 150. Takže 150 lidí, 100 až 150 lidí a 40 tisíc, takže myslíte si, že to plus minus nějak vyjde? Doufám. Plus, když tak to dorovnáme. Jasně. Plus minus. Dobrý, nemám otázek, držím palce, ať to vyjde a přeju hodně sil. Jo, děkujeme. Dobrý. Tak jo, tak díky. Takže to byla Irena. Tleskáme. Děkuji. Hrachovinová ze školičky u lesa. A Míša chtěla mít dotaz, ale teď jsme se tady domluvili, že ho bude mít potom interně, že ti zavolá. A potom příští budeš první ty, kdo se budeš ptát, jo? A Míša se totiž mimo jiné snaží, aby v Ústí nad Labem, kdo se tam byli, tak je tam na jednom náměstí velká díra, viď? Aby ta díra tam nebyla. To jako, no to zní, že to je takové zacpávačka děr, ale další funkce, tak vám s tím může někdy pomoct, jak se to dělá, protože to je taky specifická dovednost. Tak teď rozhodně si dala jako pauzu a nic neříká, takže umí jako rozdělovat své energie, ví kdy přidat a ví kdy ubrat. Já možná vím, co chce Míša říct, protože ona mi pomáhala to nějak upravit a já se obávám, jestli jsem tam teďka nedala tu prezentaci špatnou, co jsem neměla upravenou, tak to bude možná ono, tak jestli ano. Vidíš Míšu a její znakovou komunikaci? Jo, ano, omlouvám se, ale já jsem tady potřebovala vložit ten letáček a já vložila jinde, no. Já jsem ho vložila do té staré asi nejspíš. Jak jste mě překvapili, Jirčo, že jdu jako perfektní, první. Perfektní. Prosím, Bíšo, řekni. Je to perfektní. Děkuji. Děkujeme. Takže pokračujeme dál a rada Ireně, neomlouvej se, není za co. Tak a teď Martina Helbligová, jak pracovat s emocemi, to nás zajímá. Asi teď zrovna všechny. Je taky. To je název její prezentace, jejího projektu asi. Takže Adra Havířov, Martina Helblingová. Ještě zkusím, jestli se mi to teda povede přesunout. Už se ti to povedlo. No, mám jenom titulní stránku, ale zase se nedostávám na tu další. Že se mi to povedlo. Ano, vidíme to. Pandemie.
ovlivňuje snad každého z nás. Sociální izolace, karanténa, zavírání škol, častý plošný zákaz návštěv ve zdravotních a sociálních zařízeních. Zejména seniori trpí. Přibývá deprese, úzkost, používání alkoholu, domácího násilí. Emoce se jítří. Co s tím? Tuto otázku si klade snad každý z nás. A já bych vám odpověď na tu svou společně s kroky, které mě k ní vedly, ráda představila v této krátké prezentaci. Přednedávnem jsem se vrátila s manželem z našeho 6letého pobytu v Kanadě. Nevěnovala jsem se tam jen kocháním krásou kanadské přírody, ale dělala jsem tam i jiné věci, které mě baví. Baví mě dávat lidi dohromady a organizovat různé komunitní akce. Díky grantu, který jsem tam získala, jsem zorganizovala například art terapii v místním parku nebo barbecue pro sociálně slabé rodiny. Zorganizovala jsem a založila tam dobrovolnický klub pro imigranty s cílem začlenit je do kanadské společnosti a těmto imigrantům jsem nejdříve nabídla vzdělávací kurzy a potom jsme společně dobrovolničili jak v domově pro seniory, nebo jsme šli do Vancouverského akvária, ale také jsme uspořádali Den dětí. V říjnu jsem se vrátila zpátky do České republiky a první moje kroky ještě ten týden vedly do Ostravy, do Leadership Academy a taky do dobrovolnického centra v Havířově, kde jsem začala pracovat jako koordinátorka dobrovolníků. Dobrovolníci jsou úžasní lidé, věnují svůj čas a energie lidem, kteří to potřebují. Ať už to jsou seniori v domovech pro seniory, nebo v domácnostech, lidé se zdravotním postižením, v nemocnicích, lidé bez domova nebo v hmotné nouzi, ale také děti ze pěstounských rodin a ze sociálně slabých rodin. A všichni tyto lidé zvládají pandemii snad nejhůře. Proto jsem se rozhodla jako správně namotivovaná účastnice Leadership Academy a aktivistka, že využiju své zkušenosti, znalosti a spolupráce s dobrovolnickým centrem a vytvořím vzdělávací kurz pro dobrovolníky s názvem Jak pracovat s emocemi. A během 4 setkání se dobrovolníci naučí různé techniky z oblasti mindfulness, z oblasti sebepoznání a vztahu. A to tak, že budou umět ty své emoce zpracovat a budou umět reagovat na emoce svých klientů. A nejen to, oni také budou naučit se ty techniky a budou moct potom ty techniky předat těm svým klientům, že i oni ty dopady pandemie budou zvládat lépe. A má vize do budoucna je, že bych se chtěla věnovat rozvoji vzdělávání dobrovolníků, protože vidím, že tam jsou jisté mezery, že je tam obrovská škála možností. A tam bych potřebovala, jestli byste mi pomohli, a to při propagování této vize, protože si myslím, že si to dobrovolníci zaslouží. A moc bych chtěla poděkovat, že Leadership Academy mohla vzniknout za tu nádhernou myšlenku, která se mnou úplně souzní. A já bych také chtěla poděkovat všem dárcům, lektorům, mentorům. A naučili jsme se toho opravdu hodně. Poznala jsem tam sama sebe, naučila jsem se, jak pracovat s komunitou, jak motivovat lidi, jak si udělat pořádek v počítači. Moc se mi to líbilo, bylo pro mě hodně důležité, že jsem byla součástí týmu, když jsem se vrátila po 6 letech ze zahraničí. A já vám za to vše moc děkuju. Skvělý. Já chci. Míša říkala, že nechce, tak já jsem si to vzala. Tak zase, startovačka. Tak. Martino, já vás chci potkat, poznat a chci s vámi se podílet na této misi. Já jsem o sobě neřekla, že v České spořitelně sedím na agentě Dnu jinak, ale já z všech našich 10 000 zaměstnanců má 2 pracovní dny, kdy může pomáhat. A Česká spořka samozřejmě i na Ostravsku. A já si moc přeju, abyste obohacovala. A jak jsem říkala, že sedím na víc místech, tak zároveň sedím v projektu, který pracuje s reziliencí a tím tématem jsou emoce, takže se určitě můžeme v tomhle potkávat.
A přijde mi to parádní. Hlavně ta vize, že vy něco naučíte dobrovolníky, kteří to budou předávat dál, to teda klobouk dolů. A jako vždy nemám dotaz, pardon, já jsem říkala Miri, že mi tady dělá dojímací dopoledne. Já jenom přeložím, i když vím, že ten překlad resilience pro ty, co nebyli 6 let v Kanadě, tak v Čechách používáme slovo odolnost, i když Ivana s tím nesouhlasí a můžete si o tom přečíst na jejím blogu. Jo? Tím bych odešla a dala bych prostor. Míša už ví. Tak, Míšo. Martin, nevím, jestli jsi říkala, že se jedná o seriál, seriál setkávání, protože ty tady propaguješ velmi důležitou aktivitu, která se nedá vykonat během třeba 4-hodinového setkání a že se ty dobrovolníci zaslouží daleko více času. Takže určitě porotě vysvětli, na co potřebuješ podporu a že ta podpora je vlastně minimální, protože těch setkávání bude daleko více a jinak držím moc palce, jsem ráda, že jsi na ten nápad přišla, jak podporovat ty, co podporují druhé zdarma ve svém volném čase zcela nezištně. Moc díky. Děkuji moc, je to tak. Toto setkání samozřejmě, jak jsi říkala, nejde obsáhnout prostě ve 2 hodinách nebo ve 3, protože to má, půjdeme hodně do hloubky, dobrovolníci se tam hodně naučí, aby to také navíc mohli předat. A já jsem mluvila hlavně o tom prvním, protože se říkalo, že prostě 28. je deadline, ale mi prostě to vyplynulo z toho, že to musí pokračovat, takže navazují další 3 přednášky, kde se právě budeme tomu sebepoznání, což je nejdůležitější, protože když lidé chcou pomáhat druhým, tak musí nejvíce poznat svoje emoce, proč se tak chovají, že potom pochopí i ty druhé lidi a víc jim pomůžou. Takže je to tak, budou ty setkání 4 a náklady budou opravdu veliké, i když se to snažím, aby to prostě bylo na tom co nejmenším, ale i tak bych ráda zažádala o tu plnou částku 5 000 korun a ať už je to na to pohučení, ale budeme tam i používat různé prostě péra, budeme tam malovat, budeme tam dělat mindfulness. Potřebujeme prostě tyto dotace, tyto peníze k tomu, aby to mohlo vzniknout a myslím si, že to bude moc pěkné. Díky. Má někdo ještě dotaz? Magda už se tady chystá. Jo, já asi nemám dotaz, jenom jako obrovský poděkování, Marti, protože já jsem začínala v té jako dobročinnosti jako dobrovolník. Ta péče od toho člověka byla taková jako zautomatizovaná, jako bylo to o tom, to je tvoje nadšení, tak tady buď, je to super. Já jsem chodila jako dobrovolník na dětskou onkologii a potom na kožní oddělení dětský. To bylo tak strašně těžký a vlastně nikdo s náma jakoby pořádně nepracoval a podobně. Já jsem potom ty dobrovolníky koordinovala nějakou chvíli a bylo to fakt jako náročný. Takže za tohle hrozně děkuju, protože dobrovolníci jsou obrovským zdrojem v dobročinných organizacích a práce s nima. To jediné, co jim můžeme dát, je prostě tady to posilování a ta podpora. Takže obrovský klobouk dolů a moc za to díky teda. Já taky děkuju za to, že jsi to zmínila, i to jako tvoji dobrovolnickou činnost. Já jsem si vyzkoušela dobrovolničení u umírajících v hospici a vím, že jako to dobrovolníci dělají s nadšením, není to lehké a toho vzdělání nebo té podpory samozřejmě dostanou třeba tam 1-2x za rok je kurz, ale myslím si, že ta myšlenka ještě není dotáhnuta do konce, že by mohla existovat i nějaká třeba více nějakých organizací, agentur, které právě se věnují vzdělávání dobrovolníků, protože třeba v zákoně o sociálních službách je, že sociální pracovníci 24 hodin denně mají vzdělávání, u těch dobrovolníků to tak není, jako myslím si, že, jak říkám, jsou tam ještě možnosti, které se dají prohlubovat. Já s dovolením navážu na tohle téma, protože taky teda tady chci říct něco ke svým motivaci, proč se 25 let věnuju tomu, čemu se věnuji. A původně jsem se chtěla zeptat, kolik peněz, protože jsem od té pokladny, ale teď bych teda s dovolením taky řekla příběh, který s tím souvisí, že já jsem z laboratoře chemické šla jako dobrovolník do LDNky, kterou provozovali Boromejky. Byla jsem tam 2,5 roku jako dobrovolnice před 25 lety, takže úplně mimo systém, to slovo neexistovalo, ta pozice neexistovala. Zadarmo jsem tam dokonce dělala výkony zdravotní sestry, byť jsem byla tehdy ošetřovatelka, to vzdělání jsem si doplňovala. Až si mě zavolal ředitel té nemocnice a řekl, prosím vás, a vy jste kdo?
A já jsem říkala, já jsem tady dobrovolnice. A oni říkají, to neexistuje, to nejde, jako to není možný. A teď vy tady děláte jako za spoustu lidí. Říká, tak s tím něco udělejte a ono to bude fungovat, když tady budou dobrovolníci. A skutečně od té chvíle od se vlastně tam rozjel dobrovolnický program a pak teprve se to začalo vůbec ve společnosti to téma rezonovat. Ale zkuste si představit dobu před 25 lety a slovo dobrovolník v nemocnicích. Je to tak. Děkuju. Děkuji za tu prezentaci, bylo to super. Máte podle mě obrovské zkušenosti. Za tu krátkou dobu, co jste se vlastně vrátila, tak jste udělala kus neuvěřitelné práce a máte našlápnuto na obrovské výsledky a to nadšení a ta energie, tak si myslím, že máte před sebou světlé zítřky a děkuji vám za tu energii. Jenom konkrétně tady k tomu projektu máme ještě pár dotazů. Už víte třeba, kolik lidí na tom prvním setkání bude nebo plánujete nebo máte přihlášek? Určitě to vím, samozřejmě. I když o ten kurz byl obrovský zájem, tak já preferuju teda menší skupinku, protože v menší skupince se lépe sdílí. A i tak prostě mám momentálně přihlášeno 15 lidí a 5 těch, co mi pomáhají, ti moji kolegové v práci. Takže 15 dobrovolníků, tady toto půjde touto cestou, jak pracovat s emocemi. Ale věřím, že toto není jak první a poslední, nebo je to první, ale není to poslední workshop, že těch workshopů bude mnohem více, protože jak jsem tady toto oznámila, tak se najednou začaly mít ty e-maily a přicházet a lidi mají fakt o to obrovský zájem. A takže já si myslím, že na tento kurz poběží jako ještě ve více vlnách pro další dobrovolníky. A navíc, jak jsem to představovala ještě dál, i v různých přijímacích zařízeních, tak dokonce i tam to měli zájem pro to. Takže ono se to začíná šířit, až mi to překvapilo. Ten zájem asi je obrovský, 15 lidí vlastně na to jedno sezení jakoby asi bude málo tak, abyste vlastně vůbec pokryla tu poptávku, která tam určitě je obrovská. Neuvažoval se třeba aspoň nějak to třeba rozšířit do online, aby aspoň ty informace nebo ty znalosti, to know-how se dalo šířit třeba spod Česku a ty lidi z různých dalších oblastí mohli vlastně z toho nějak čerpat? Určitě by se dal udělat webinář nějaký, kde by prostě kdekoliv, kdo chtěl, bylo by to úžasný nápad. Já nejsem úplně až tak technicky zdatná, já jsem ráda, že se mi podařila spustit tato prezentace, ale určitě to je nádherný námět a možnost potom na prohlubování a rozvíjení se dál a já se tomu určitě nebráním. Já si myslím, že pak, když vy máte ten obsah, tak v podstatě jenom nějakou prezentaci a povídání překlopit do online technicky asi tady moc jako problém nebude. Já tady předávám slovo, protože tady jsou další dotazy, tak ať nezdržuju. Děkuju, jste skvělá. Děkuju. Já nemám dotaz, já mám spíš nabídku, jo, že tady sedím za tu spořku a my umíme tvořit vzdělávací obsah a umíme ho distribuovat, tak já poprosím, Mira, ať nás pak spojí a pojďme opravdu. Protože pro mě dobrovolnictví je srdeční téma. Já jsem se jako začínala jako dobrovolník v 5P, Big Brother, Big Sister, takže tu historii máme podobnou. A budu moc ráda jako v tomhle ambasador, nebo použiju tu naši silnou společnost, aby tohle dokázala šířit. Je to úžasné, dobře. Já mám husí kůži z toho. Děkuji moc krát. Já jenom ještě doporučuji, přednášela vám Lenka Černá, která je šéfka taky Národní asociace dobrovolnictví, tak s tou se třeba taky o tom tématu pobavit. Dobře, tak to byla Martina Helblingová a teď poprosím Marii Falterovou, Marušku, máme vás tady pod sebou krásně. A jo, Martina přestala. Já budu teda vzdělat. Maruška to má krásně obrandovaný pozadí, Čekytas, kdyby náhodou někdo nevěděl, jakou organizaci zastupuje. Je to tak. Tak já nebudu asi možná tak srdcerivná, ale doufám, že budu pokračovat. Tak představím sebe a projekt, který jsem si připravila pro vás. Kdo je Čekytas? Tak my jsme vzdělávací nezisková organizace. Jsme komunita, která inspiruje, vzdělává a uplatňuje nové talenty, převážně ženy a děti v IT. A Čekytas boří stereotypy, že IT je svět jen pro muže.
a to pomocí nějakých popularizačních a vzdělávacích akcí, které organizujeme v celé České republice, vlastně dneska už v 11 pobočkách. A jedna z těch poboček je vlastně i Ostrava, kterou vedu já. Kdo jsem já? Mé jméno je Mária Faltarová a můj příběh Čekytas začal asi před 4 lety, kdy jsem řešila návrat do práce vlastně po rodičovské. A v té době, to byl rok 2018, jsem narazila na Čekytas a zakladatelku Detu Formánkovou, která přišla s myšlenkou, jak dostávat více žen a dívek do IT a jak je vzdělávat v těchto dovednostech. No a ta myšlenka mě hrozně nadchla a já jsem se rozhodla, že se prostě taky stanu hybatelkou těchto změn. A v rámci rodičáků jsem v Ostravě začala pomáhat jako dobrovolník s organizací jednodenních kurzů IT pro ženy, ale i děti, ale také nějakých intenzivnějších dlouhodobých kurzů, jako je Digitální akademie. Jejíž absolventky vlastně po ukončení akademie najdou častokrát práci v IT firmách na juniorských pozicích. A po roce dobrovolničení jsem povýšila na event koordinátorku všech akcí v Ostravě, které jsme v roce 2019 až 2020 zorganizovali. Tak. V roce 2020 jsem se stala lídrem pobočky. Ten tým v Ostravě se nám rozrostl a my jsme se začali ještě více zajímat a makat na tom, abychom ženám ukazovali, jak je IT důležité, nebo že je i vlastně pro ně. Že je možné svou dosavadní kariéru personalistky, kamioňačky, farmaceutky změnit a začít novou cestu, anebo se prostě jenom naučit nové dovednosti a využívat je ke své práci. Na jaře 2020 jsme pak byli vlastně všichni svědky turbulentních změn, které způsobil COVID a které měly dopad především na ženy a na jejich práci a skloubení vlastně rodiny a práce. Často se stávalo, že ženy přišly o svou práci, protože nebyly schopné kloubit tady tyhle ty věci dohromady. Nevím, jestli to víte, ale je řada studií, která predikují, kolik vlastně práce kvůli automatizaci a robotizaci zanikne a že ženy jsou ohroženější na trhu práce digitalizací než muži. Ano, technologie mění svět kolem nás, ale pořád máme předsudky, že IT není vlastně tak úplně pro ženy. A slyším to vlastně i tady od holek, že mají problémy, že se bojí jako jít do nějakých technologičtějších věcí. No jo, ale realita tomu dává trochu za pravdu, protože aktuálně v České republice zůstáváme jedním z nejhorších v Evropě, co se týká poměru žen v roli ICT odborníků. A ačkoliv firmy postrádají tyto ICT odborníky, víme, že chybí asi kolem 14 000 vlastně na tom trhu práce. Co s tím? Osvěta, vedení dialogů, debaty, no to je vlastně to všechno, co v Čekytas děláme. Chceme ukazovat vlastně svět IT ženám i dívkám, že je to pro ně, že se nemusí bát, že i je potřeba začít už v nějakém útlejším věku. Holky můžou studovat technické obory, že to není jenom doména mužů. Malý moment, tady jsem to asi přeskočila. Tak, tady už se dostávám ke svému projektu, kde mě oslovila Klára Tydrichová, vlastně z Rovnovážky, která je zároveň i mentorkou tady Leadership Akademie, kde bych nevystoupila na konferenci Úspěšná žena, která se konala na začátku února v Ostravě. Představte si, že byla dokonce i offline, ona vlastně byla hybridní, online i offline. Kde se byla pozvaná, abych promluvila o tom, jak jestli ženy patří do IT, teda jako já myslím si, že určitě patří. Konference byla určená zaměstnavatelům, zástupcům státní správy a ženám ohroženým na trhu práce. A jejím cílem bylo šíření osvěty v oblasti rovných příležitostí. Za tuto příležitost jsem byla velmi ráda, protože je to přesně ten typ akce, kde bychom jako Čekytas měli být vidět, ale i slyšet, kde ženám představujeme svět IT a taky s nimi vedeme debaty a rozmělňujeme jejich obavy. A zároveň je ale důležité do těchto debat zahrnout úředníky, státní správy, zástupce kraje, zaměstnavatele, firmy. No a jaký je můj call to action? Ano, dneska je zastoupení žen v IT kolem 10% v České republice, ale pojďme to společně změnit. Pojďme otvírat diskuze se ženami, ale i dívkami v raném věku, bořme stereotypy. A nenechme se zvyklat, že v IT pracují jen ITáci, nerdi, zavření v kopkách bez nočního světu, protože svět IT je otevřený i ženám. A on je potřebuje a velmi vítá. A teď je to jenom na nás, aby se tahle ta informace dostala i k ostatním ženám. Tak prosím, buďte naším hlasem a podporujte ženy i kolem sebe, aby se nebáli udělat první krok ke změně. A
Já bych ráda na tradici konference typu Úspěšná žena navázala po stravě další, v rámci dalších projektů a navazování propojení, které se mi podařilo díky Leadership Academy, kde chceme pořádat v budoucnosti další kruhy žen, jak pro naše účastnice, tak vlastně i pro ženy, které Czechitas vůbec neznají a netuší, že by je IT mohlo zajímat nebo se jim mohli i živit. A jak my říkáme v Czechitas, IT je budoucnost i tvoje. No a na závěr bych chtěla taky moc poděkovat vlastně celému týmu Spiralis i svým spolužačkám, které mě velmi, velmi inspirovaly, mentorkám, lektorkám, ale vlastně i mužům, mentorům, lektorům, aby jsme byli korektní. A moc děkuji za tu příležitost, že jsem mohla být součástí. Děkuji. A děkuji za pozornost. Uf. Já už jsem hrozně drzá. Já to za chvilku začnu korigovat, ale ještě je to tvoje. Jak říkáme Máry? Máry, jak... Maruška. Maruška, může být Maruška, určitě. Maruško, první blbá připomínka, jo. Prostě se neporovnávejte, pro mě to bylo stejně srdcerivný a prostě každý to téma je důležitý a je důležitý, ať ho sem vnášíte a není to... Porovnávání ve světě vůbec nefunguje, každý z nás je jedinečný a bylo to vidět i tady. Já jsem vám moc vděčná za to, co v Czechitas děláte. Přiznám se, že vás mám v poli dlouho, takže se vás nebudu ptát, jestli to není pro nerdy jako Magda, tak se na to těší. Ale chci vám říct, že opravdu vnímám tu vaši důležitou úlohu v tom, že podle mě u žen, a málo se o tom mluví, výrazným způsobem ovlivňuje kariérní volbu to, že pečují. Spiralis by vám o tom mohl vyprávět. A přijde mi důležité jako ukazovat, že ta budoucnost prostě může být o tom, že nepracujeme tolik hodin denně, že zvládneme pečovat i naplňovat to naše poslání a vy jste podle mě v tomhle průkopníky a budu moc ráda, když tohle téma budete držet, ambasadorovat a dělat v tom osvětu. A poslední, co vám chci říct, víte, že dotazy nemám, je, že v tom nejste sami. Já si všímám, že Heroin má nějaký jako seriál o ženách v IT, je to teďka velký téma a my všichni vás fandíme a Magda se vás zeptá na ty nerdy, jo? Děkuji. Asi ne, já jenom pro mě IT je oblast strašně odborná, jo. Já nevím, na rozdíl od těch, co v Czechitas děláte, to se omlouvám teda za tuhle tu neznalost, když mě to osvětlíte nějak jako rámcově, budu ráda, ale možná to je asi jako zbytečně nadlouho. Spíš co chci říct, jenom takovou jako takový dotaz nebo připomínku. Můj muž je totiž IT specialista, vystudovaný, vysokoškolský, vzdělaný informatik, jo? A bohužel ta bublina, my máme bublinu buď Debra nebo IT. No a já těm chlapům nerozumím. Já jsem poměrně zdatný uživatel jakoby počítače, technologií, i na ty digitální věci a změny jsem si poměrně dobře zvykla. On mi s tím jako hodně pomáhá, ale já si nedovedu představit, Marušku, prosím, vysvětlete mi, kde jsou v oblasti IT ty prostory pro ty nekvalifikované, nebo ne úplně jakoby takhle jakoby vzdělaný lidi. Jo, protože to já fakt nevidím. Já opravdu vidím ty ajťáky, kterým jedou jenom písmenka a čísla před očima na těch obrovských monitorech. Jo, děkuju. Jo, tak jo, tak já ještě možná řeknu, že vlastně by v Czechitas jenom děláme kurzy jednodenní nebo dlouhodobé, ale i děláme popularizační akce, kde pořádáme právě zadarmo nějaké různé debaty, aby tam přicházely ty ženy a zjistily, že to IT právě není jenom takové, to už jako high, kde jsou ti techničtí velmi zdatní lidé, kteří třeba mají i vystudované to IT. A tím, že vlastně na tom trhu práce chybí tolik ICT odborníků a v těch firmách je strašně moc pozic IT, které nemusí být až tak kvalifikované, tak vlastně ty ženy tam mají uplatnění, i když přijdou úplně z jiné oblasti. A to proto, že dneska už ty firmy hledají, a my pomáháme vlastně takhle to propagovat k těm ženám, že oni můžou změnit tu kariéru v rámci toho IT, protože přesně tady v IT je velmi flexibilní možnost, jak pracovat. Většinou je to velmi jako takový, ano, flexibilní obor, velmi vyhovující ženám. A chci říct, že ty ženy nepotřebují... Marušku, můžu vás přerušit, kdybyste byla tak laskavá, můžete přestat sdílet obrazovku, já vás mám totiž úplně jako speciálně za tou kamerou, takže na vás super, děkuji. Jo, jasně, určitě. Takže jsem chtěla jenom říct, že tím, že je v IT hodně pracovních pozic, které nemusí být až tak technicky zdatné, tak ty ženy tam najdou uplatnění i po nějakém kratším rekvalifikačním kurzu, které v Czechitas děláme. Takže dneska to bývá velmi často, že ty pozice, ty firmy hledají i pozice, obsadit ty pozice, které třeba, já nevím, jsou důležité v rámci komunikace s klienty. A tohle to je ženám vlastní, nebo vlastnější než mužům. Proto jsou prostě opravdu velmi mnoho pozic, kde ty ženy nemusí prostě umět programovat,
ale najdou se jiné uplatnění a to my chceme těm ženám říct. Ano, v rámci našich kurzů jsou potom super trooper ženy, které prostě to baví a kódujou a tak, ale většina těch žen právě mají ty obavy, že no, ale já se to nemůžu naučit, tady chlapi to tady studují 5 let a já tady za 3 měsíce z Čekytas nebo za den z Čekytas přece z toho nic nebude. A to my se snažíme jako bořit ty stereotypy, že jeden den z Čekytas přijdete na to, jestli vás to vůbec zajímá a za 3 měsíce třeba se s vás stává nějaký junior, který může nastoupit do firmy, anebo prostě můžete si najít jenom nějaké takovou rekvalifikaci. Třeba, že půjdete na nějaký rekvalifikační jednodenní kurz, já nevím, třeba Canva, kde se můžete naučit nějakou digitální grafiku nebo grafika. Takže těch oblastí, jakoby fakt v tom IT je spoustu a je potřeba se o tom bavit, že nemusíte programovat. Takže asi tak doufám, že to dost vysvětlila. Jsme viděli tady emoce Maruščiny, jak se do toho opřela. A já jsem si uvědomila, že tady s náma je ještě Petra Petrušková, jak tam nemá jméno. Tak to je porotkyně, která tady měla být s námi. Ale nevím, jestli tady ještě s námi je. Tak pokud by měla nějaký dotaz nebo komentář, tak Petro, prosím tě, hlas se o slovo. Jo? Ale asi nemá. Možná má a kosmonautka Gagarin, Tereškovová, Petra, letí, skvělý. Já jsem dala sluchátka, abych vás jako líp poslouchala naplno a teď jsem nečekala, že jako mě zrovna vyvoláš, tak jsem to tady rychle všechno musela jako IT specialistka poskládat, jo? Ano, ano. Takže je to. Určitě holky, jenom ať víte, že vás poslouchám, já tady hltám každé slovo, dělám si tu poznámky, do toho si maluju, protože jsem to ADHD. Takže tomu IT, tak my se s Maruškou potkáváme, potkali jsme se i na konferenci Úspěšná žena, takže jsem jí tam fandila a vím, co dělají a jsou šikovný a všechny holky jste perfektní. Takže já takhle jako poslouchám, kdyby náhodou, tak já dám dotaz, ale já myslím, že nemám problém si s váma zavolat nebo napsat, takže nechávám to na porotě, ať mají dostatek prostoru na své otázky a já, když budu potřebovat něco akutního, tak já si to umím asi vykomunikovat. Já tě jenom ještě uvedu, Petra Petrušková, zakladatelka a ředitelka rodinného centra Lumpíkov ve Frýdku Místku a taky vlastně se snažíš, aby ženy nejenom ve Frýdku Místku našly to správné uplatnění a spoustu dalších věcí. Mimo jiné jsi samozřejmě taky absolventka Leadership Akademie jiného ročníku než tady kolegyně. Tak dobře, díky Peťo, že jsi s námi a pokročíme dál na... Počkej. Jo. Co to je za genderový stereotypy, že muž je IT? Tak s tím já teda nesouhlasím. Tak já teda do toho lehce vstoupím tady genderově. Prezentace super, děkuju. Já vás znám, takže se nebudu ptat na činnost, protože jsem z toho nadšen vůbec, jak to pojímáte. Jenom se spíš chci jakoby zeptat na tady tu konkrétní akci, jestli jsem to teda správně pochopil. Žádost je o 3000 korun na pokrytí nějakých marketingových nákladů na tuhle tu vlastně akci, která vlastně je větší a vy tam budete pouze součást jakoby jeden bod toho programu, nebo jak to bude probíhat? Ano, přesně tak, ono už to proběhlo vlastně. Konferenci organizovala vlastně jiná organizace a my jsme se jako připojili s tou mou přednáškou. Ale vlastně Jasně. Já bych to chtěla uvést, já jsem původně nechtěla žádat o peníze, protože jsem to brala jako v rámci svého poslání a to, že to chci stejně jako vlastně dělat a spirály jsme to umožnili jenom urychlit, to, že jsem se pustila do takové aktivity. Ale ono se stalo to, že jsem byla docela vážně nemocná před tou úspěšnou ženou a já jsem nebyla schopná se moc připravovat. Takže mě strašně pomohl náš tým, který mě podpořil a pomohl mi i s tou prezentací. A pro ně bych chtěla vydendat ty peníze, prostě chtěla bych jim to darovat za to, že mi pomohli, protože s tím, že vlastně my děláme, většina z nás na velmi nízké úvazky stále, jako v Čekytas prostě pracujeme na malý úvazek, takže to neměli v rámci úvazku v Čekytas, ale byla to práce navíc a proto jsem vlastně zpětně požádala o ty peníze kvůli tomu, že já jsem se tomu nemohla vlastně úplně tak věnovat a oni mi moc pomohli. Díky moc, děkuju, držím palce. Taky děkuju. Já také mám doplňující dotaz, protože zase jako rozumím tomu, co děláte. Dokonce jsem měla minulý týden schůzku s Olgou Maximovou, která tam má na starosti fundraising, což je věc velmi zásadní taky pro rozvoj organizace a zároveň jsme domlouvali i spolupráci Čekyta Spiralis, takže i to je pěkná budoucnost. A já se vás zeptám, co je vaše práce v Čekytas? Já to pořád nevím.
moje osobní práce v Czechitas? Jo, já vlastně vedu ostravskou pobočku, takže i když my jsme jakoby velká organizace, tak přesto to každé to město je tak trošku specifické a i prostě Ostrava je specifická, takže každý se snažíme jako najít ty nejlepší, no budget takhle, když to řeknu. Budget máme společný, strategie máme společnou, ale v ničem jsme specifičtí v tom určitém městě. A já mám na starosti vést tu ostravskou strategii a podporovat ten tým. Takže moje úloha je taková strategická a vlastně i finanční, protože rozhoduju o tom, kde budeme vidět i v rámci Ostravy. Či my se zaměřujeme, moje ta práce je zaměřit se na Moravskoslezský kraj. Bezvadný, děkuju moc, tak to je krásný. Děkuju taky za otázku. Asi vše, jo. Tak já jsem ráda, že mám takovou akční porotu, která mě nenechá přejít k dalšímu. Je to poměrně náročný myslet na porotkyni, která tady není, že se nepředstavila, teď jedou ty myšlenky, takže slavíme hybrid, jako já. Je to zajímavý. Takže děkuju, poroto, jste výborný. Jestli můžete doma přesně takhle, Lucie, takhle se tleská v onlineu, že jo, tak já bych byla proto, že by se to tleskalo po rotě, je prostě nejlepší. Krásný, krásný. Prostě tleskáme si tam a zpátky, to je potřeba, toho nikdy není dost. Tak, jestli mě to teda porota dovolí, tak já bych pokročila k další úžasné ženě, a to je Pavla Glogarová. Jestli tady je... Je tady, tamhle v rohu. Vidím tě, Pavli. Zdravím. Zdravím vás všechny taky. Takže můžu začít? Ano, můžeš. Jo, já jsem tady na. Dívám, kolik je hodin. Já bych vám nepřála dobré ráno třeba. Dobré skoro poledne. Já vás teda všechny zdravím. Přicházím z organizace obecně prospěšné společnosti Dlan životu. Zkus trochu zvuk. Pavli, zkus nějak... Ano. Jo, mikrofon blíž k puse. No. Málo slyšet? Je to lepší, no. Jsi taková, jako je tam ozvěna, no, trošku. Aha, co byste mi poradili, jestli mám něco ještě udělat? Nebo dobrý takhle? A máš mikrofon, nebo nemáš? Nemám. Nemáš mikrofon, no. Tak blíž k notebooku nebo k počítači. Takhle je to lepší, trošku? Jo, a trochu nahlas ještě. Co já vím, že ona totiž Pavla mluví normálně potichu, tak zkus to. Krásně, vidíme prezentaci krásně, jo, tak zkus trošku zvýšit na tvý poměry hlas, abychom tě slyšeli. Dobře, pokusím se. Když jo, tak se díky. Abych jsme teda ostravská organizace, tak mě životní příběh zavál na pomezí Vysočiny a Pardubického kraje, kde naše organizace taky s zvláštním příběhem dostala k rekonstrukci tady tenhle domeček, který jsme před 14 lety otevřeli jako azylový dům pro těhotné matky. A jak to vlastně začalo pro mě, bylo to takový zvláštní příběh v tom, že já když jsem skončila po absolutoriem zdravotnickou školu, tak jsem měla dojem, že prostě mám nejkrásnější povolání na světě a že už nic lepšího mě v té profesní dráze nečeká. Práce mě velice bavila, naplňovala. A když jsem měla asi 2 roky praxe v nemocnici a sbírala jsem zkušenosti, tak ke mně přišla taková výzva právě, jestli bych nechtěla být u otevření tohoto domu. A já jsem najednou zjistila, že opravdu ta práce zdravotní sestry mě velice baví a byla jsem postavená, sama sebe jsem postavila prostě před otázku, proč bych měla nějak změnit profesi a vůbec i ten život, protože jsem žila na Ostravsku a najednou bych se měla přestěhovat 200 kilometrů a úplně změnit prostě profesi a nějaký životní jako zacílení. A říkala jsem si, že a musela jsem si nějak hledat odpovědi na ty otázky, proč bych měla tady té výzvě se věnovat.
Našla jsem po nějakém čase to východisko v tom, že je určitě důležité, jak se mají děti před narozením a že bych se tady tomu tématu chtěla věnovat, protože vlastně dneska už víme, že i to, jak těhotná žena může prožívat nebo nemůže prožívat v pohodě své těhotenství, tak má vliv vlastně už na to miminko a na jeho osobnostní nastavení a to mi začalo dávat smysl. A proto jsem změnila vlastně profesi, změnila jsem bydliště, přestěhovala jsem se do Hamer a snažím se dávat energie a čas dětem už od počátku jejich života. A věřím tomu, že děti dneška vytváří vlastně budoucí podmínky života dalším generacím, takže mi to dává mi to smysl. Tady jsem se dělá nějaké obrázky. Šťastné děti vytváří šťastnou budoucnost. Rozplakala z porotu, jo? Rozplakala z porotu. Jo, nevidím. No. Dojetím. A teď už Maruška vrátil. Taky je Děkuji. A k té akci, kterou bych vám ráda představila a kterou se teďka v našem týmu v Azylovém domě tady zabýváme, je vlastně setkání s takovým inovativním názvem, za který děkuju Míši za inspiraci, s názvem Den otevřených dlaní. Je to symbol hned dvojí, symbol naší organizace a symbol vlastně dlaně jako symbol vstřícnosti. A rádi bychom tuto akci uskutečnili za týden prezenčním způsobem. A nabízíme tady už je pozvánka, nabízíme vlastně takové setkání, rádi bychom i neformálně se potkali s kolegy, se spolupracovníky, se kterými v naší lokalitě plus minus od nás 60 kilometrů zhruba. Jedná se o kolegy z Pardubického kraje a Vysočiny. Tak bychom se chtěli nějakým způsobem potkat a sdílet. Jedná se o nabídku setkání těch, kdo doprovází maminky, ať už těhotné nebo maminky s dětma, abychom se mohli vzájemně sdílet, inspirovat, povzbudit, protože zase, jak říkala Míša, už vlastně to, že se společně setkáme, tak má určitý pozitivní a terapeutický vlastně podpůrný význam. Rádi bychom, protože takové networkingové setkání máme a je prostě obecně je tam spoustu benefitů, takže bychom tu akci chtěli uspořádat poté ještě každé 2 roky, nebo chtěli bychom prostě, aby se to z toho stala nějaká příjemná tradice pro zachování nějakého a rozvíjení partnerství, zkvalitnění spolupráce, efektivní práce s našimi klientkami a podobně. Aktuálně jsme příprava, těšíme se na tady tento den, vlastně spolupracujeme, je to částečně i team buildingová aktivita, protože spolupracujeme s kolegyněma kolektivu, zapojujeme naše klientky, které vlastně mají u nás možnost pracovat na dohodu o provedení práce v rámci pobytu v Azylovém domě a zapojili jsme také dobrovolníky na tuto akci, jakoby nám pomohli se zajištěním, což už jakoby tady ty skutečnosti odráží ten rozpočet, který nějak rádi zohlednili. A zatím k dnešnímu dni přesně bylo účast asi přes 40 lidí z neziskových organizací, z úřadu práce, z městských úřadů a podobně, takže to nám přijde zatím celkem jako milé číslo. No, samozřejmě jsem také srdečně zváni a když vám to nevyšlo, tak jenom takový, jako je tady jeden slide, jsem zařadila, že kromě azylového ubytování máme i rekreační ubytování, protože se nacházíme v chráněné krajinné oblasti, takže vás srdečně k nám zvu. A moc děkuju za všechno, za každého z vás, za podporu, spolupráci, za intenzivní rady, hlavně Míši. A děkuju, že jsem tady mohla s vámi být.
tady by se dalo říct, omluvte prosím sníženou kvalitu zvuku, ale obraz byl dokonalý, slzeli jsme tady. Takže děkuju, Pavlo, a teď už je to porod. A Míša má dotaz. Pavlo, jsem strašně ráda, že jsi došla až sem a že jsi krásně odprezentovala tak strašně důležitý téma. Azylový domy já vnímám jako velmi zanedbanou část sociálních služeb a myslím si, že je strašně důležitý propojovat nejenom profese, který vykonávají svoji neuvěřitelně důležitou práci v těle těch zařízeních, ale i samosprávu a další instituce, aby viděli, jaký průšvih to je. Protože se to týká hlavně dětí. Jako bývalá sociální pracovnice a jako současná matka je pro mě tohleto téma dost jako důležitý a ukazuje to vlastně, jak na tom společnost je a že to není fakt dobrý. Nevím, jak je to u vás, ale u nás v Ústí nad Labem se právě azylový domy moc nepodporujou. Samospráva to vidí jako spíš středisko parazitu a podobně. Takže jsem ráda, že to, že i tahle akce může podpořit důležitost. No a na co bych se tě zeptala? Určitě by mě zajímalo třeba, jak to bude vlastně pokračovat dál, když se ty lidi budou potkávat, nejenom samozřejmě úředníci, ale i lidi, kteří tu profesi sociálních pracovnic vykonávají, tak zda vytvoříte nějaké své pomocné uskupení, kde se dále budete třeba potkávat, radit, sdílet nějaké příklady dobré praxe a tak podobně. Díky. Jo, no my máme zkušenost, nebo ono to vlastně funguje, takže my v rámci týmu fungujeme navenek. Pavlo, prosím tě, ještě promiň, zruš tu prezentaci, ať tě vidíme. Jo, vypni. Přestaň, no, ale ještě, teď nám sdílíš svoji krásnou květinu na ploše. To je vidět, že před námi nic jako nepředstíráš. To taková, dole je share screen, to zelený, tak když to vlastně vypneš. Na dolní liště je share screen. A když to vrátíš zpátky. Ještě ní, v tom zoomu, no. Tohle. Ne, to by se vypla ze zoomu. Ještě tam musíš mít... Ne, ne, musíš úplně celého počítače. Jo, ale úplně celého počítače to mám. Úplně dole. Ještě jednou, co mám udělat? Dobrý, Pavle, no, úplně tak... na spodní liště celého toho počítače, nejenom té obrazovky. Nemáš to tam? Share screen, zelené uprostřed? Stop screen. No, stejně budeme se přestat, protože... Teda stop screen, jo. A je to tady, je to tady. No, já jsem to měla na horní liště, tak se omlouvám. Jo, to vlastně ty to máš na horní, jo. Vzájemná podpora, Maruška z Čekyta se nezapře, je to tady. Tak Pavli, tak promiň, přerušila jsem tě, tak reaguj prosím tě na to, co tady zaznělo. No, my vlastně v rámci toho pracovního týmu navenek fungujeme hodně multioborově. To znamená, že my vlastně s těmi lidmi, které teďka zveme na to setkání, a to setkání bychom rádi opakovali minimálně po dvou letech, nebo nejdéle po dvou letech, tak vlastně my s těmi lidmi, ať už to jsou sociální pracovníci, adiktologové, různé zdravotnické obory, tak my jsme s nimi v kontaktu v průběhu roku pravidelně právě v zájmu těch našich klientek. Takže tam očekáváme, že ta akce má přinést to, že ta přece jenom, když osobně toho člověka potkám, takže je to ta spolupráce potom lepší, protože ten vztah je, dejme tomu, nechci říct jako osobnější, ale prostě blížší nějakým způsobem. Takže ono to má vlastně podpořit ty vztahy a tu efektivitu potom té spolupráce v průběhu potom běžného roku vzájemně těch klientek. Prostě jsem tak nějak odpověděla. Tak Míša vypadá spokojeně. Já jenom, Pavli, moc díky, bylo to super. Mě to trošku připomnělo Debru, to jako se dotknete jednoho tématu a pak odkryváte další a další vrstvy a opravdu se dostanete do takového jako kolosálního cyklu, který ta multidisciplinarita je podle mě strašně důležitá. My s tím máme určitý zkušenosti, protože my kolem sebe soustředíme neskutečné množství lidí a všichni se nějakým způsobem podílíme na to,
na tom, aby našim pacientům bylo prostě v životě líp. A jenom co chci říct, že mně přijde jednou za dva roky, vy jste říkali, že to je jako nejzazší termín to opakovat, ale jen takové jako doporučení, opakujte to častěji, jednou za rok, pokud na to budete mít kapacity, protože to je pro ty lidi opravdu jako nesmírně důležitý. To, že uděláte vlastně s nima takovýhle setkání, tak jim dáváte najevo, jak jsou pro vás důležití, jak jsou pro ty vaše klientky důležitý, je dokážete v tomhle tom nějakým způsobem hodně posílit. My to děláme často, my tomu říkáme, my už asi 4 roky jedeme na principu na dotek. U nás je ten dotek na tu citlivou kůži takovej jako všelijaký, ale jakoby na dotek je úplně fakt takový jako kompaktní dneska už tým, ale neskutečného množství lidí. A musím říct, že když pro ně děláme akci, a zvlášť tomu covidu to strašně rezonovalo, když pro ně děláme akci jednou do roka, střídáme Prahu-Brno, tak oni jsou jako za to strašně rádi. A nás čeká zrovna 24. února taky takový setkání hezky zajímavý, který hodně podporuje tu multidisciplinaritu. A v tom vám strašně fandím. A ještě je teda za mě obrovský plusový body za zapojení těch klientek do té akce. To je fakt super, to se mi moc líbí. Takže držím palce. Díky moc, děkuju. Já tentokrát neřeknu skoro nic, protože to za mě řekla hodně Míša. Já jsem taky původně ze sociálních služeb a vnímám tam úplně stejně tu potřebnost a taky jsem ta matka a jsem ten člen poroty, co se tady rozplakal, což mi laskavě neřekla. Tak já moc děkuju za to, co děláte a za to, že jste a předávám dál. Taky děkuju. Já taky přidávám poděkování. Nemám ani otázek doplňujících, protože je mi všechno jasný i na co žádáte i kolik žádáte, teda tu maximální částku, jestli tomu dobře rozumím z těch vlastně předem vyplněných informací, i když jste to tam teďko nebo přímo nezmiňovala. A teď jenom bych chtěla ještě teda pochválit to, jakým způsobem byla ta prezentace jako vizuálně, jak ty fotky působily, jak byly přesně o tom, co děláte, co chcete změnit a moc díky, to je celé. Já taky děkuji. Taky děkuji za prezentaci, byla skvělá, já myslím, že všechno mě je jasný. Akorát ještě bych se zeptal na vůbec fungování, protože tady ta oblast je mi trošku neznámá. Jaká je třeba kapacita toho vašeho domu, jestli tam nezaznělo, protože ten zvuk tady byl hodně, hodně slabý, takže jsem úplně asi všechno nezachytil. A potom vůbec jakoby princip fungování, v jaké fázi vlastně ty matky k vám přichází, jak dlouho zůstávají, jaká je vlastně třeba v úzovkách obrátkovost těch lidí tam v tom domě. A tady tyhle ty věci, protože ten koncept je mě jako neznámý, tak jestli mě to můžete trošku přiblížit, prosím. Jo, určitě. My máme kapacitu maximálně 7 maminek s dětmi. Jsme rádi, že ta kapacita je taková rodinná, že můžeme pracovat hodně individuálně a intenzivně, protože klientky přicházejí teda buď v jakémkoliv stádiu těhotenství, anebo přijímáme i maminky s dětmi, děti mají do 7 let věku u nás. Mohou u nás být, když přijde vlastně těhotná maminka, tak u nás může být těhotenství plus rok po porodu. A když přijde maminka s dětmi, tak zpravidla jeden rok. Je to doba, která tak nějak ze zkušenosti je dostačující. My s nima, jak jsem zmiňovala, tak s nima pracujeme velice intenzivně na veškerých potřebách, to znamená od zdravotní, sociální, finanční, materiální pomoci. Vlastně je to hodně vysoce individuální od toho, co se odvíjí, od toho prvního sociálního šetření, některé ženy opravdu přicházejí, že je partner vyhodil bytu a nemají prostě kde bydlet. A přicházejí třeba s igelitkou a i s tím, že třeba kreditní kartu tím ten partner zabavil. Je tam ještě domácí násilí, takže tam je to hodně intenzivní, některé ženy třeba byly okradeny o občanský průkaz, takže se začíná jako hodně intenzivně už s těmi základními věcmi, třeba by měla aspoň doklady a dostala ty finance, jako jsou to sociální dávky, nebo se řeší s zaměstnavatelem, na které má nárok, protože může být třeba nějakým způsobem o to okradena v té akutní krizi. Takže ta spolupráce bude taková hodně, hodně intenzivní a individuální. Některé maminky jsou třeba velice mladé, nebo jsou to bývalé děti z dětských domovů a neumějí ještě třeba pořádně uvařit pro sebe, pro děti.
Takže tohle to všechno se řeší. Je to opravdu jako široká škála. Některé se setkaly s tím domácím násilím, jak jsem zmiňovala, takže navazujeme spolupráci s intervenčními centry, kde je to vlastně hlavní téma, které maminky mají psychické potíže, takže u nás mají každý týden možnost sezení s terapeutem, jak skupinově, tak individuálně poznání. Některé, pokud je to potřeba, tak mají ještě konzultace psychologa. Takže opravdu záleží, ta forma té spolupráce je přesně, jakoby snažíme se maximálně točit na míru podle toho, jak ta konkrétní žena to potřebuje. Já do toho vstoupím, Pavli, protože ten zvuk je opravdu úplně, jako nejseš úplně rozumět. Řekni nám prosím to číslo, na který se ptal Pavel, kolik tam může být klientek najednou. 7, jo, tak to mě uniklo. Dobře, tak jo. Jo, takže to je všechno, tak děkujeme. Vy, co máte odprezentováno, tak už můžete s klidem poslouchat prezentace ostatních. A vy, co ještě nemáte, tak se běžte nadechnout, vyklepat si ruce a prostě trochu si poskákat, protože na vás řada přijde ve 12.05. Teď si dáme takovou krátkou pauzičku. Jo, takže zůstaňte s námi, klidně se jenom třeba vypněte kamery, neodpojujte se z toho kolu a my se tady na vás budeme těšit. Moc děkujeme těm, co prezentovali, vydržte a podporujte ty, co tady jsou s námi. Tak jo, díky, zatím.